Kuchtění na M-rádiu dále pokračuje a tentokrát už se možná ten recept dozvíte celý. Karle, máš slovo. Já ti moc děkuju, takže teď se vrátíme zpátky k tomu, jak si uděláte kuře a la kachna. Kuřecí kousky nasolené, které jsme si den předem připravili, dáme do pekáčku, opečeme ze všech stran. Vážení posluchači, já vám něco prozradím, jo. Kdybyste se potom koukli na tu webkameru, tak poznáte, proč já nikdy ten recept nemůžu říct celý. Protože tady mám úžasnou kolegyni, která na mě dělá vždycky spoustu věcí, které vy bohužel, nebo bohudík nevidíte. Já ho teda řeknu a ty se otoč na druhou stranu, buď tak hodná, prosím. Ano, já se otáčím. No, prosím. Takže ty kuřecí kousky. Prosím tě, dej tam písničku a pak já ho řeknu z vedlejší místnosti. Víš co? Ne. Já mám jiný nápad. To napíšeš? Ne, my ho řekneme až po 7. hodině, protože to už propustíme Michala a protože ty se mezi tím uklidníš, řekneš to. Já se uklidím, počkej, až to vypneš. Jo. Tak a já jdu čekat.